Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se opět společně podíváme na film Spider-Man No Way Home a konkrétně na 43 detailů, které vám po prvním zhlédnutí v kině mohly uniknout. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Hned prvním povedeným detailem je odkaz na seriál Hawkeye, ve kterém se objevil muzikál s názvem Rogers the Musical, zachycující bitvu o New York z roku 2012. No a když se na začátku No Way Home snažil Peter utéct společně s MJ z Times Square, tak prosvištěli kolem jednoho plakátu. Na útěku se ještě MJ s Peterem zastavili na Queensborough Bridge, kde MJ pronesla, že se tam necítí úplně dobře. Je to totiž most, ze kterého Green Goblin schodil MJ v prvním Spider-Manovi s Tobeym Maguirem. A ještě poslední detail z útěku, protože když se Peter s MJ dostali kanálem ven z metra, tak vylezli před obchodem Delmar's Deli, který známe už se Spider-Mana Homecoming. Další odkaz na Homecoming přišel v podobě jednotky Damage Control, která se dostavila do bytu Tety May potom, co se provalila Peterova totožnost. Toto vládní oddělení se objevilo i v Homecomingu a nahradilo odklízecí firmu Adriana Toomse, který se pak kvůli tomu stal záporákem jménem Vulture. Když byla MJ vyslýchána na policejní stanici, tak to bylo poprvé, co jsme slyšeli její celé jméno. Je to tedy Michelle Jones Watson místo komiksové Mary Jane Watson. Po prvním traileru jsme spekulovali, že se ve filmu objeví i Matt Murdock, kterého stvární Charlie Cox. To se nakonec i vyplnilo a je to odkaz na jednoho z komiksových Amazing Spider-Manů, kde Matt Murdock taktéž právně zastupoval Petera Parkera. V No Way Home jsme viděli byt Happyho Hogana, kdy jedním z detailů bylo DVD seriálu jménem Downton Abbey. To je jeho oblíbený seriál, jak víme od Tonyho Starka, který to o Happym řekl, když za ním byl v nemocnici v Iron Manovi 3. A Downton Abbey bylo i přehráváno v televizi. Nebylo by to správné video o detailech z Marvel filmu či seriálu, pokud by se tam nezakomponoval i Mephisto. Takže očividným odkazem by byl transparent Devil in Disguise, který jsme už viděli i v traileru, ale jelikož teď už víme, že zemřela Teta May, tak by se mohla odehrát komiksová událost jménem Spider-Man One More Day, ve které May taktéž zemřela a Peter pak uzavřel pekelnou dohodu s Mephistem, aby ji přivedl zpátky mezi živé. Dost lidí si všimlo a taktéž stěžovalo, že postava blonďaté Betty Brant se objevila jen na chviličku na začátku filmu. Ve své krátké reportáži ale pronesla památeční slova Go get 'em Tiger, což jednak řekla filmová MJ ve Spider-Manovi 2 a taktéž je to MJ na typická hláška z komiksů. A s desátým detailem se přeneseme do školy, protože když Peter mluvil s učiteli, tak na stěnách bylo vidět vyobrazení známých vědců a jedním z nich byli i Howard Stark a Hank Pym. Když se Peter, MJ a Ned poflakovali na střeše mezi vyučováními, tak jsme si na zdi za nimi mohli všimnout graffiti s nápisem Ditko. To je poklona Steveu Ditkovi, známému komiksovému umělci, který se mimo jiné podílel na tvorbě Spider-Mana. Když Peter navštívil doktora Strange a požádal ho o pomoc, tak jsme si mohli všimnout, že má na sobě mikinu se znakem Kolumbijské univerzity, což je mimochodem univerzita, na které studoval v komiksech. Během kouzla zapomnění doktora Strange mu Peter stále rozšiřoval seznam lidí, u kterých nechtěl, aby na něho zapomněli. To je podobné dějové linii v komiksech The Amazing Spider-Man, ale tam se Peter Strange zeptal, zda na něj mohou zapomenout všichni, kromě MJ. Když Teta May otevírala Peterovi dopisy o přijetí na vysokou školu, tak jsme si mohli všimnout, že staví z Lega hvězdu smrti z Hvězdných válek. V tomto případě se jedná o narážku na film Spider-Man Homecoming, kde Ned zničil nejspíš tu samou hvězdu smrti poté, co zjistil, že Peter je ve skutečnosti Spider-Man a hvězda smrti mu vypadla z rukou. Pochopitelně došlo i na klasický detail s poznávací značkou, a to když se Peter snažil dohonit tu paní z MIT, protože na jejím autě byla poznávací značka s nápisem 63ASM-3, což je narážka na třetí díl The Amazing Spider-Mana, který vyšel v roce 1963, a Spider-Man se tam utkal s doktorem Octopusem. A hned o kousek vedle stál taxík, který měl na poznávací značce napsáno 1228. Což by měl být odkaz na narození Stena Lee, který se narodil 28. prosince roku 1922. Když byl vydán první teaser trailer k filmu Spider-Man No Way Home, tak si lidé mysleli, že Peter v tmavém obleku na střeše auta je ve skutečnosti Peter Tobeyho Maguirea. To se sice ukázalo jako nepravdivé, ale jeho oblek hodně připomíná ten ze Spider-Mana 3. Když ve filmu poprvé dorazil na scénu Dr. Octopus, tak řekl svou hlášku The power of the sun in the palm of my hand, neboli síla slunce v mé dlani, což je to též, co řekl ve Spider-Manovi 2 těsně předtím, než se poprvé proměnil v Doka Oka po neúspěšném testu fúzního reaktoru.
Když MJ, Peter a Ned pracovali ve sklepě doktora Strange, tak si MJ vzala krabičku s nápisem Goatee Template, neboli šablona na kozí bratku, což je typický styl vousů pro doktora Strange. Když se Peter vydal hledat Elektra a Sandmana, aby je uvěznil, tak měl na sobě kouzelný černozlatý oblek Spidermana, který je vlastně jeho klasickým oblekem, ale obráceným na ruby. To jsme totiž viděli ve Spider-Manovi Homecoming, když Peter společně s Nedem odstraňovali Tonyho sledovací čip a bylo vidět, že vnitřek obleku je černozlatý. Ve filmu jsme mohli vidět, že teta May pracuje v organizaci Feast, což je neziskovka pomáhající bezdomovcům. Tato organizace je převzatá přímo z videohry Marvel's Spider-Man, kde v této organizaci dělá dobrovolníka i Miles Morales. Každý fanoušek Green Goblina asi čekal, jestli pronese svou meme hlášku You know, I'm something of a scientist myself. A tu také pronesl, když Peter všem záporákům řekl, že jim chce pomoci dostat druhou šanci a že to dokáže, protože je vědec. A ještě než půjdu na další detail, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jaký ze zmíněných detailů se vám nejvíce líbil a nejvíce vás překvapil, a taktéž jakého zajímavého detailu, který jsem nezmínil, jste si všimnuli vy. Když se Peter pokoušel Strangeovi ukrást nepovedené kouzlo, tak měl na chvíli oblečený létající plášť doktora Strange, což se stalo nejen v páté epizodě seriálu What If, ale také v komiksech. Hodně povedený detail byl, když doktor Strange procházel kolem novinového stánku, kde na obálce časopisu People byla Liz Toomsová, Peterova přítelkyně z filmu Spider-Man Homecoming. A to společně s citátem He's a liar, neboli je to lhář. Když teta May nenápadně flirtovala s doktorem Octopusem a ptala se ho, jakou chce vodu, tak to odkazovalo na komiks, kde spolu teta May a doktor Otto Octavius krátce chodili a dokonce měli mít svatbu. Toto je asi detail, který byl jasný všem, ale i tak ho zmíním. Když teta May umírala, tak pronesla velznámou hlášku, s velikou mocí musí přicházet veliká zodpovědnost, což je pochopitelně narážka na strýčka Bena ze Spidermana. Ve filmu se Ned dozvěděl, že Peter v podání Tobyho Maguirea měl také nejlepšího přítele, ale že ten ho nakonec zradil a pak mu umřel v náručí. To Neda pochopitelně zaskočilo, ale měla by to být narážka na spekulovanou komiksovou dráhu Neda, ze kterého se tam stal Hobgoblin. Svůj prostor dostalo i klasické meme z animovaného Spidermana z roku 1967, ve kterém se potkali alternativní Spidermani a ukazovali po sobě, kdo je ten opravdový. Ve filmu to bylo stvárněno hned dvakrát. Jednou, když jsou uvnitř vědecké učebny a Ned volá jejich jména, a pak znovu, když vymýšlejí, jak spolupracovat u Sochy svobody. Když se Spidermani připravovali na boj se všemi padouchy, tak si Tobyho Spiderman začal protahovat záda. To je odkaz na Spidermana 2, kde si Peter poranil záda po skoku z výškové budovy. A ještě když se všichni Spidermani chystali na závěrečný souboj, tak Tobyho Peter nazval Andrewa Petera Amazing, neboli úžasným. Což je pochopitelně narážka na to, že Andrewovy filmy se jmenují The Amazing Spider-Man. Nejenom, že se Venom objevil v potitulkové scéně, ale zmínil ho i Peter Tobyho Maguirea, když řekl, že bojoval s mimozemšťanem z černého slizu. Což je odkaz na Spider-Mana 3, kde bojoval s Venomem a taktéž ho měl na svém černém obleku. Docela srandovní scéna byla, když se Tom Holland snažil ostatním vysvětlit, kdo jsou Avengers a že byli jejich součástí. Snažil se je popsat jako nejmocnější hrdiny na zemi, než ho Tobyho Peter přerušil. To je narážka na komiksy od Marvelu, kde slogan Avengers zní The Earth's Mightiest Heroes, neboli nejmocnější hrdinové na zemi. Když se Electro ukázal poprvé, tak vypadal jako z Amazing Spider-Mana 2, ale v poslední bitvě už vypadal daleko více jako v klasickém komiksu, jen tedy oblek měl civilnější a ne křiklavě zeleno-žlutý. Andrewův Peter docela neochotně přijal krycí jméno Peter 3, což by měla být narážka na to, že obecně řečeno je jeho pavoučí série hodnocena jako ta nejhorší, tedy horší než ta s Tobym a Tomem Hollandem. Když se doktor Strange nakonec vrátil portálem ze zrcadlové dimenze, tak naštvaně řekl, že visel 12 hodin nad Grand Canyonem. To bylo podobné scéně, když nechal Lokiho donekonečna padat ve filmu Thor Ragnarok, který padal celých 30 minut v kuse. Když se na konci filmu bavil Andrew Spider-Man s Elektrem, tak Elektro řekl, že si vždycky představoval Spider-Mana jako černocha a že někde přece musí existovat černý Spider-Man. To je pochopitelně narážka na Milese Moralese, s nímž jsme se setkali třeba v animovaném filmu Spider-Man Into the Spider-Verse. Asi to největší vykoupení a odkaz na Amazing Spider-Mana 2 přišel, když MJ padala ze Sochy svobody dolů, Tom Holland ji nemohl zachránit, protože na něj zautočil Green Goblin, a nakonec ji zachránil Andrew Garfield, který ve svém filmu nestihnul zachránit Gwen Stacy.
Když se na konci filmu začalo více otevírat multiverzum, tak jsme si mohli všimnout siluet Raina, Škorpiona nebo Kraina the Huntera, což jsou další známí Spideyho záporáci. Film se inspiroval komiksem Spider-Man One More Day, kde se taktéž stalo, že svět zapomněl na Petera Parkera. V tomto komiksu Peter a MJ vyměnili své vzpomínky na svatbu a společný život s Mephistem za to, aby se pokusili přivést zpět k životu tetu May. Po finální bitvě jsme si mohli všimnout, že socha svobody je opravená a zatím se neproměnila v památník Kapitána Ameriky. O této nové a vylepšené verzi se pak ale zmiňovala Jelena v pátém dílu seriálu Hawkeye, takže přestavba se nakonec podařila. Když šel Peter navštívit MJ poté, co už proběhlo kouzlo zapomnění, tak bylo vidět, že má stále na krku poškozený černý náhrdelník, který dal Peter ve filmu Spider-Man Far From Home. Lego dostalo v No Way Home i další odkaz, a to když se Peter přestěhoval do nového bytu, kam si položil na stůl figurku Palpatina z Vězných válek. Tato figurka se už objevila ve filmu Spider-Man Homecoming, když Ned vyzval Petera, aby s ním postavil hvězdu smrti z Lega. No a video uzavírá velice očividným detailem v podobě klasického komiksového obleku, který si Peter na konci No Way Home ušil. Klasický je díky tomu, že má křiklavě modrou společně s červenou barvou, jak tomu bylo v klasických komiksech se Spider-Manem. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jaký ze zmíněných detailů se vám nejvíce líbil a nejvíce vás překvapil, a taktéž jakého zajímavého detailu, který jsem nezmínil, jste si všimnuli vy. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.